Strana 10, před pátým cvičením je ještě jeden žlutý rámeček, je o roznásobení závorky. Takže vidím, že je tady závorka, tady taky, ale jednou roznásobujeme zleva, čili číslo, kterým násobíme, je před závorkou, a nebo zprava, číslo, kterým násobíme, je za závorkou. Když je před závorkou, počítáme 7 x 10 rovná se 70, ale pozor, tady je důležité znamenko v závorce. To se tady opíše 70 minus 7 x 7, 49, bez 40, 30, bez 9, 21. Jo. Tak a teďka násobení zprava. Takže začínáme tím číslem, kterým násobíme 10 krát. 4 rovná se 40, pozor, tady je plus. Takže opíšeme plus, 40 plus 10 krát 7, 70 rovná se 110. Pojďme si to vyzkoušet do toho pátého cvičení. Přečteme si zadání, roznásobte závorky a vypočítejte. 5 krát závorka 10 plus 7, takže tady si musím dát pozor na, tu, na to sčítání a Nejdříve vynásobím takhle a potom takhle a samozřejmě sečtu. 5 krát 10 plus 5 krát 7, takže to je 50 plus 35 rovná se 85. Tak, teďka trošku kratší zápis. Budeme násobit takhle, plus takhle. Tak 6 x 10 rovná se 60, plus 6 x 8, 48 rovná se 108. A nebo dokonce to zvládneme v hlavě. 7 x 10 rovná se 70, Plus 7 krát 3, 21, 70 plus 21, 91. Tak, tady pozor na to, tady je odčítání, takže na to si dáme pozor a budeme násobit takhle a potom takhle. 3 krát 10 minus 3 krát 2, 30 minus 6 rovná se 24. A teďka to trošku zkrátíme, vynásobíme, nezapomeneme, že je tady minus a vynásobíme. 10 x 5 rovná se 50 minus 10 x 2 rovná se 20 rovná se 30. Tak, a teďka... Juj, ale tohle je těžký. Tohle se mě nechce počítat v hlavě. 8 x 8 rovná se 64. Minus 8 x 5 rovná se 40. Ale jo, to bych dal. 64 minus 40 rovná se 24. Zkontrolujeme si to. Uhum, uhum. Dobře, 91. Výborně. Tak a jdeme na... Pozor, tady... Násobíme zprava. Takže nejdříve takhle, podíváme se, co je tady za znaménko, budeme sčítat a potom takhle. tak. 4 začínám tím, čím násobím. Krát 7 plus 4 krát 6. Rovná se. 4 krát 7 rovná se 28. Plus 4 krát 6 rovná se 20. 4, 28 plus 20, 48 plus 4 plus 2, 52. 52. A zkusíme to trošičku zkrátit. Takže já si to ještě připomenu. Takhle, plus takhle. 7 krát 6 rovná se 42

tak to máme 125, 126. Tak a tady dokonce roznásobujeme zprava, ale v závorce jsou tři čísla, takže takhle mínus, tohle mínus, tohle. Tak 6, já to radši napíšu nejdřív, 6 krát 10 mínus 6 krát 5 minus 6 krát 3. No a já si ty mezi dílčí výsledky budu psát tady 60 minus 30 minus 18. 60 minus 30 rovná se 30 minus 18 rovná se 30 minus 18 bez 10. 20, 20, je 12. Ježíš Maria, já jsem se tady teďka pěkně zamotal. Tak, a já už, mě se asi vaří mozek. Zkuste tohleto. Tak, výborně, já jsem si odpočinul a vy jste počítali. Dáme si kontrolu, máme to tady a tady máme 12, takže tady vám to vyšlo na 96 a tady vám to vyšlo na 192. Tak já si myslím, že jste si pěkně, pěkně započítali.